Kdo je šašek, kdo je král, kdo je pes, kdo je pán? Odpověď na toto mám, do hrobu si vemu sám sebe. Znám tě minutu, udělal bych z tebe pár meme. Mluví ti stříbro, mačo ti zlato, ještě slovo, hledáš zuby, to máš za to, Za zuby, za zuby, za zuby, za zuby, Doporučuju ti držet jazyk za zuby. Nepomůže můj pohled, pomůže ti koko do huby. Tohle bude bolet, už to vím. V jedné ruce tonik, v druhé džin. Všude tolik voleb, tolik čísel, tolik bolesti, co píšem, tolik bolesti, co žijem. Asi si to měla být ty, kdo mě vytáhne z těch hoven, co si dělám. Asi si to měla být ty, ale spíš si tady měla být včera. Na ruce číslo, v duši čisto, hledám místo.